Opravdové zločiny. Milovníky, vážně milovníky. Zdravíme všechny milovníky. Zdravíme všechny milovníky. Tenhle začátek tam necháme, ten byl povedený a je na něm snad, že jsme ho dlouho připravovali. Takže ahoj, milovníci naše milovaní. Ahoj, všem milovníkům zločinu jsem chtěla říct, jestli milujete něco jiného, je to v pořádku. Milujte se, život je krátkej. Tak, dneska necháme i kalendář na konec. Necháme kalendář dobře. Na konec. Já mám pro vás dneska dva příběhy, protože byly kratší, tak abych vás jako neoštila, tak mám pro vás dva příběhy a na konci dnešního dílu pro vás mám zásadní update a ani Barča neví, jako čeho se týká, respektive o co se jedná, ale je to velice, velice, velice známý případ. Barča ho tady zpracovávala, takže ho budete znát i vy, ale myslím si, že ho zná veřejnost jako všeobecně. Ale k tomu se teda dostaneme, jo? Já pro vás mám případ. Chtěla bych říct, že jakoby s dobrým koncem, ale samozřejmě u nás ty dobrý konce jako nejsou dobrý konce, ale mám ho jako vyřešený v podstatě. Jo, nebude to otevřený. To je jako ten dobrý konec. Náš příběh se týká 14-letý dívky, která byla dlouhý roky pohřešovaná. Dostaneme se k tomu, ale byla prostě, ten její případ byl pro policii velkou záhadou. Její jméno je Stephanie Isaacson. A ona se, prosím vás, 1. června 1989 nevrátila domů ze školy. Když to jejímu otci přišlo jako podezřelý, tak zavolal do té školy, tam mu bylo řečeno, že do školy nedorazila ten den. Takže logicky tatínek se začal bát, specifikoval nějaký jako kamarády rodinný, že si ji vyjde hledat, nahlásil to i na policii a prohledával on sám teda s těma kamarádama nějaký nejbližší okolí toho jejich domu, s tím, že ta policie to vzala samozřejmě víc jako zvětší. Vzali to víc od podlahy, ano. Ona s tím svým tatínkem měla velice blízký vztah, protože po rozvodu rodičů zůstala právě u něj, zatímco její ségru Joan vychovávala její matka, Sharon Gores, a s tou sestrou se měla vídat o středách, víkendech a o letních prázdninách, kdy teda byla s tou maminkou. S tím tátou rádi jezdili na koních anebo na plachetnici, měli jako spoustu různých jako zájmů a co je takový jako ironický, je, že asi měsíc potom, co teda nedorazila do té školy a začala se po ní pátrat, měli v plánu dovolen ve Španělsku. Začal teda ten tatínek s těma rodinnýma přátelema pátrat a asi půl míle, což je, nevím, míle je kilometr 1,6, tuším, tak třeba kilometr od toho domu, našel její učebnice. Respektive je teda našel, pokud by to bylo úplně přesně, jeden z těch přátel a zeptal se toho tatínka, jestli nejsou její a on, že teda jsou, takže už začínal jako tušit, že je teda zlé. Našli o kousek dál i baťoh a klíče a už bylo jasný, že se té dceři muselo něco stát. To mi hrozně připomíná případ Aničky. Aničky, vej, ty klíče a baťoh, no, ano. Kolem 11. hodiny večer pak byla malá Stephanie nalezená kinologickou jednotkou, takže hledali i se psama. Poblíž rezidenční čtvrti Stuart Avenue a Lynn Lane. A nicméně, nenašli se na tom místě, kde byla nalezena Stephanie, žádný další důkazy. A neměla boty a ty věci se teda našly kousek od toho domu. A dívka byla na první pohled napadená a patolog upřesnil, že byla teda sexuálně napadená. A pak byla uškrcená. Našla jsem na jedných místních novinách popis, že měla mít jako vyhnutou halenku a stažený kalot, je prostě strašný popis. Ten tatínek tohoto samozřejmě zlomilo a ještě ten večer údajně volal do místního rádia a nechal jí jako zahrát písničku, kterou měla ráda od Bette Midler. Ježišmarja, to je hrozně smutný. Prostě, to jsou takový ty detaily, který úplně vás z toho bolí jako u srdce, jak jako samo o sobě je ten případ jako strašný, ale to jsou vlastně veškeré informace, které ta policie v tu chvíli měla. Neměli svědky, neměli žádný větší stopy a ten případ zůstal nevyřešený po 32 let. 32? Ano. Takže věci se začaly hýbat, teď budu tady sázet trošku roky, ale je to jako sázej. Důležitý, jo? Jako mrkvičku. Začaly se hýbat v roce 2020, kdy jistý podnikatel a filantrop Justin Wu darovala $5,000 laboratořím Otrem v Texasu. A podmínkou toho jeho daru bylo, že
Oni začnou pracovat na nějakém nevyřešeném případu, na nějakém pomníčku. To je skvělý, jako taková podmínka, ano, aby se vycihybali. Já to vám dám prostě peníze, ale pojďte je zužitkovat na něco prostě opravdu dobrýho. A tak se začalo řešit, jaký případ teda vyberou, protože těch případů tam měli evidentně jako víc. A nakonec se to nějak jako rozhodovalo, řešilo a rozhodlo se, že teda se začnou věnovat případu té malé Stefany, protože tou komunitou to hrozně otřáslo už jenom proto, že to bylo velice brutální a taky proto, že té holčičce bylo 14. Takže to bylo celý kombinace úplně příšerná. A zapřičinil se o to ve velkým teda hlavně ten vyšetřovatel toho případu, který se tomu jako věnoval na začátku, a jeho žena. On to popisuje pak v těch novinách, že se našla velice blízký vztah s tou rodinou. Mm. Že třeba každýho půl roku se jako spojili, jestli není nějaký jako update nebo stopa nebo tak. Což tě musí taky strašně jako zžírat, když jim jako říkáš, že vlastně nic jako nemáš. No a policie našla, totiž když našli to tělo, tak na košili dívky našla malinkatý vzorek DNA. Mm. Ale v té době to zametli pod stůl, oni ho jako uschovali, ale byl strašně malej na to, aby byl jako použitelný. Ale v tom lednu 2020, tím, že teda ta laboratoř se do toho vložila, už prostě uteklo tolik let, kolik uteklo, a tak ta policie odeslala to DNA, a teď já jsem našla na webu Las Vegas Review dokonce jako popis, že to bylo 12 desetin nanogramu DNA, což má být jako ekvivalent 15 lidských buněk, ale pro srovnání, když třeba děláte nějaký typický spotřebitelský genetický test, že chcete udělat nějakou genealogickou takovou tu větev, že, že vám najdou ty příbuzní a podobně, tak se používá nejméně 750 nanogramů. Tak to a my měli 12 desetin toho nanogramu. A byl to teda takový výstřel do tmy, že oni jako to zkusí dát do těch přístrojů a uvidíme, jestli z toho dokážou něco jako získat. 21. července 2020 bylo oznámeno, že se podařilo DNA použít. A zároveň tím byl stanoven světový rekord pro nejmenší množství DNA použité při řešení případu. A pomocí tohle malého použitelného vzorku byla teda ta laboratoř schopná sestavit genetický profil podezřelýho a z něj pak jako začaly vytvářet ten rodokmen nějakých jako příbuzných, který by potom mohli třeba být v té databázi. Strašně mravenčí práce tohle muselo být. Detektivové vytipovali dva možný podezřelí a nakonec teda přišli s tím, že by tím podezřelým mohl být Darren Roy Marchand, který byl v roce 1986 obviněn z uškrcení mladé 25-leté ženy. Zatčen ale nikdy nebyl. Myslím jako v tom našem případu, protože spáchal sebevraždu v roce 1995, když mu bylo 29. Takže on tu ženu, když si to přepočtete, jo, tak to je 9 let, tak mu bylo 20 let, když uškrtil 25-letou ženu. Když ale spáchal tu sebevraždu, tak protože byl obviněný z uškrcení té ženy, tak byla uchována jeho DNA. A policie našla schodu teda s tou DNA, měla to být teda sperma, na košili té Stefany. Teď si vím, že to musel být jako šok, že prostě se to vůbec jako podaří. Otec Stefany teda se vyjádřil k celé věci po telefonu, on nechtěl už se ukazovat novinářům, ale řekl, že vlastně jakoby cítí tu úlevu, ale zároveň je hrozně naštvaný, protože ho vrah jeho dcery vlastně, mě napadá jako slovo podělal, ale no nebylo to zadosti učinění za to, no, co ne, já mířím k tomu, že on ho vlastně podělal dvakrát v tom smyslu, že jednak zabil jeho dceru a po druhý ho jako podělal tím, že vlastně se mu on jako otec té dívky nemůže jako podívat do očí. A říct mu jako no, jasně. No. To je hrozně. Policie teda ale nedokázala rozklíčovat, kde se Stefany s tím Marchandem potkala. Pravděpodobně podle ní si teda ten chlapík nejprve vytipoval to území a pak jako tam tak jako zevlil a čekal na nějakou případnou oběť. Svědci dokonce, když se to vyšetřovalo, potvrdili, že kousek od místa činu viděli stávat auto. A oni ale každej to auto popsali trošku jinak, takže ta policie nebyla schopná jakoby z toho vytáhnout nějaký jako model, který by se dal jako použít.
A zdá se teda, že ale policie by nikdy toho Merchanta ani nepodezírala, kdyby nebylo týhletý revoluční metody, pomocí který byla identifikovaný i známý Golden State Killer, mm-hmm. Že? Protože toho našli díky jeho příbuznému, tuším, že jeho syn jo. ženský. A to už bylo sto pomalu. Ano. Spolužáci po smrti Stephanie teda byli dlouho jako v tranzu a našla jsem vyjádření nějaký její spolužačky, tak ona je to spousta let, takže už jsou taky v nějakém věku, ale říkala, že nejhorší na tom bylo, že oni vlastně jako chodili do té školy, ale nevěděli, kdo jí něco udělal, takže vlastně byli v takový jako psychóze, že mohl to být spolužák, mohl to být zaměstnanec té školy, no. Mohl to být, já nevím, někdo, kdo tam jako procházel náhodou a vlastně žili pořád strachu, no. No, se jako rozhlíželi, jestli to někdo z nich jako nemohl být. Takže to byla taková ta psychóza, jako že ti řekne učitel, přijď do kabinetu, protože nevím, máš průšvih a tobě už se honí hlavou, jestli tě nechce zabít. Jako, no. Že, nebo tak bych to jako měla já. A ten Merchant byl teda, jak se ukázalo, velmi nebezpečný pro svý okolí, protože kromě uškrcený mladý ženy čekal v době smrti Stephanie 1. července 1989 na rozsudek za otevřenou a hrubou oplzlost. Měl se údajně jako veřejně obnažovat. A 29. srpna byl odsouzen k nejvýše jednomu roku podmíněně. O 9 měsíců později byl propuštěn. A to je takový, takže... Kdyby nebyl. A 21. ledna 1987, což je prostě, to jako nepochopíte, a hlavně pro tu ženu, to musí být hrozný, tak to bylo po uškrcení té původní ženy, za kterou byl jako odsouzen, té 25-letý holčiny, ona se jmenovala Nelbergová, bych to řekla úplně konkrétně, tak on teda uškrtí mladou holčinu a pak se ožení. A v době zabití té Vandenbergový tak měl dokonce s tou družkou už dvě děti. Ježiši Kriste, takže mladý kluk, děti. A čeká dvě děti. Oni se pak teda rozvedli v roce 1990 a dokonce už v těch letech, jim bylo 20, když tu holku zabil, tak měl dítě ještě z nějakého předchozího vztahu. Ježiši Kriste. Takže Fred byl docela rozsévač teda. No to teda. Jako inseminátor. A teď musíme doufat, že se děti nepotatily. No já někdy často myslím na ty děti, protože to samozřejmě, když jsi třeba ještě na malém městě a roznese se, že tvůj teďka někoho zabil, tak to musí být hrozná, musí to být hrozný. Jakože podle mě se najdou tací, že prostě máš hambu. Tvoje teďka znásilnila, zabil mamu. A je mi těch lidí vždycky jako líto, protože rodiče si nevybíráme, že jo, rodinu. No. Tak ale aspoň, ale že se, voda. Aspoň, že našli, že to je uzavřený, víš? Jo. I po tolika letech. Ale 32 let teda. To je dost. A že ten tatínek se toho teda dožil. Aspoň no. Hmm. Protože to taky málo, kdy se dožijou. Je to tak, je to tak. No a co tam máš pak ještě? No a pak tady pro vás máme Harryho Edwarda Greenwella. A ten nám tak jako, ono o něm není totiž tolik jako informací, ale je to docela jako zajímavý příběh, jo. A on se narodil 9. prosince 1944 v Louisville v Kentucky, Paulovi a Dorothy Greenwellovým. A my ho tady máme jako vraha z I-65, a nebo Days in Killera, nebo jakoby vraha z Days in. Narodil se teda v roce 44, ale už v lednu, v roce 1963 byl zatčený za ozbrojenou loupež, za kterou později skončil v polepšovně na 2 roky s 5letou zkušební dobou. Zatčený pak byl znovu v únoru 1965, takže prakticky po tom, co ho pustili hned. Tentokrát byl obviněný ze sodomie a skončil ve věznici Kentucky State Penitentiary, odkud byl podmínečně propuštěn v roce 1969. Že se nedal pokoj. Jako v tu chvíli teda to nebylo tak strašný, aby tam jako byl deal, což asi jako chápem, ale bohužel mohlo to zachránit jako další životy. Pár let po propuštění z vězení, teda ale zasáhne do jeho života další tragédie a tím, že jsem jako nenašla, že by to bylo nějak jako cíleně z jeho strany, tak evidentně se jednalo opravdu o nešťastnou náhodu. Jeho manželka 28. dubna 1978 zemře při požáru jejich domů ve Wisconsinu. On sám teda dlouho nezůstal, potkal svobodnou matku, která, a to je zase paradox, jo, opustila svýho partnera kvůli jeho násilnickým sklonům. Bum ho, chápeš? Pár se do sebe zamiloval a Harry dokonce adoptoval nově vyvdanou dceru a manželům se později narodil společný syn. Manželka ale teda brzy musela dát svým manželkovi s Bohem, protože on nám nevydržel sekat latinu a byl zatčený za vloupání v Ajově. Za tím říct, že jsem úplně jako nechtělo, takže on prosím vás měl zatkli do vazby a on jim dvakrát utek. Takže pokud jako čaplej, skončil v té vazbě znova a furt jako čekal.
Každopádně skončil potom ve vězení a později byl přeložený do vězení v Kentucky State Reformatory, kde zůstal až do svého propuštění v roce 1983. Po tom propuštění, a to je důležitá věc, začal pracovat jako železniční dělník a tím pádem hodně jako cestoval a pracoval na různých místech na tom americkém středozápadě. Mm-hmm. Teď střih. Dostáváme se k případu, kdy 21. února 1987 byla zavražděna 41letá noční prodavačka v motelu Super 8 v Elizabethtownu v Kentucky. Jmenovala se Vicky Lucille Head, byla to čerstvě zasnoubená matka dvou dětí. A domů už teda nikdy nedorazila. Při vstupu do toho motelu mělo být jako na první pohled jasný, že se tam něco stalo, že ten vestibul byl takovej jako rozmlácený a telefon vytržený ze zdi a podobně. A tělo nebo jí Lucille teda bylo nalezeno poblíž toho motelu za odpadkovým košem. 3. března 1989 byly zabiti dva zaměstnanci hotelu u I-65. Další obětí šíleného řádění pak byla 24letá Margaret Mary, říkalo se jí Peggy Jill, což byla noční recepční v Indiana Days Inn v Merrillville. Ta byla sexuálně napadena, dvakrát střelena do hlavy a její tělo bylo nalezeno v nějaký chodbě za tou recepcí. Z motelu se v té době ztratilo $179, takže jako žádný velký prachy, jo, za vraždu teda. Jen o pár hodin později po té Peggy a po těch dvou zaměstnancích toho hotelu byla zabita 34letá Jean Gilbert. I ta byla sexuálně napadena a zastřelená. V té době teda pracovala na částečný úvazek v Indiana Days Inn v Remingtonu a z toho hotelu teda někdo neznámý v té době odcizil $247. Její tělo vyhodil do příkopu asi 25 mil daleko. Obě ženy byly zastřeleny zbraní stejné ráže. 2. ledna 1990, ono vychází vždycky jako po roce, byla napadena hotelová recepční v Indiana Days Inn v Columbusu. 21letá žena, ale útok, který proběhl během té její noční směny, přežila. Ona byla teda sexuálně napadena, byla pobodána a jí se teda z toho hotelu ztratily peníze, ale jí se teda podařilo nakonec popsat toho útočníka a s policejním kreslířem vytvořili nějaký jako identikit a na místě byla nalezena DNA, která policii dovedla k případu z roku 1989. K tomu jako před. Jasně. Že to bylo pokaždý na jiném místě. Aha. A oni jako na první dobrou jako nepřemýšleli nad tím, jako že nemáme tady sériového vraha, ale až když jako se to nějak takhle sejde. No ale ani v roce 1990 jsme se nezastavili a pokračujeme. Fred byl prostě úplně šílený. V roce 1991 sexuálně napadl a pobodal ženu v Rochesteru v Minnesotě. Trošku mi jako přijde, že on když jako nestřílel, tak nedokázal zabít. Že se ubránili. Protože i ta žena v tom Rochesteru se ubránila, přežila to a dokázala teda popsat, že se všimla jeho oblečení, že měl flanelovou košili a měl džíny. A taky tam bylo nalezeno nějaký DNA, protože on jak je samozřejmě znásilňoval a tím, že přežili, tak neměl čas někde jako omývat tělo a podobně, že jo, nemáš takovou tu přípravu. Takže se dokázal i tady ten případ z roku 91 propojit s těma předchozíma, ale k tomu spojení případu, bavíme se o roce 91, jo, došlo až v roce 2013. Takže oni dlouho tápali a nevěděli. Až do roku 2008 byly vraždy odložený, protože policie měla sice popis pachatele DNA, ale nedokázala s tím případem pohnout. Tam byly svědci, nikdo ho neviděl. V roce 2008 ale byla předložena DNA z důkazního materiálu a v roce 2010 pak státní policie v Kentucky přišla s tím, že důkazy DNA spojují minimálně 3 vraždy a že policie tím pádem pátrá po sériovém vrahovi. Díky DNA se toho neznámého podařilo spojit s dalšíma 4 případama v jiných státech, při kterých došlo teda k napadení žen v těch motelech podél I-65. A protože k napadením docházelo mezi lednem a březnem, tak se ta policie začala teda zabývat tím, že by to měl být nějaký jako člověk, který pracuje jenom v těchto měsících. Mm-hmm. A evidentně teda jako cestuje. Jedna z těch teorií měla být, že to může být třeba kamionák, mm-hmm. který prostě evidentně v tom místě ten jako nejezdí samozřejmě jenom na jaře, ale mohl být na jaře jenom jako tady v těch místech. No, ale prostě furt se jako nedařilo. Takže nějaký teorie byly a nic.
A na případu teda podle detektivu, což když si to jako přeberete tu větu, to je citace z nějakých těch místních novin, tak jako pracovali celý generace, že jo? Protože to je prostě od roku, kolik jsem říkala, 89 tu první? Myslím si, že jo. 87. 87. To je fakt, že děda, taťka a ještě no, pak senátor mohl dodělávat ten případ. A v roce 2019 začala policie státu Indiana spolupracovat s vyšetřovacím týmem Gang Response Investigative Team, který spadá pod FBI. A nicméně, jakoby začali spolupracovat, ale furt to jako nikam nevedlo. A dostáváme se do letošního roku, to znamená do roku 2022, kdy teda díky pokročilým technickým možnostem a vyšetřovací genealogii DNA byl vrah identifikován jako Harry Edward Greenwell. Ten ale, přátelé, zemřel v roce 2013. Takže ten si to ani neodseděl. Nicméně, proběhla velká tisková konference letos, kdy teda vrchní inspektor státu Indiana si svolal ty příbuzný obětí na tiskovou konferenci a oznámil jim teda ten průlom v tom vyšetřování s tím, že oni ve finále jako byli rádi, že to je vyřešený, že vlastně věděli, jakože kdo ty jejich příbuzný zabil. Ale my se ptáme, jak teda přišli na to, že je jejich vrahem právě on, když byl mrtvej. Tak prosím vás, policie nahrála DNA z míst činu do více genetických genealogických laboratoří. A díky tomu našla shodu s jeho blízkým rodinným příbuzným. Takže evidentně se trošku bojím, že to bude syn. Jako to se nikde nepíše, ale já se trošku bojím, že to bude syn a že ten někde někomu nafackoval nebo někde něco přepad a jeho DNA bylo v databázi, že jo? To nemáš jen tak. A ukázalo se, že teda pravděpodobnost, že Harry Greenwell je opravdu tím hledaným sérovým vrahem, je 99%. Což je jako hodně. Je dost. Informace o tom, že Harry Goodwill byl sérový vrah, byl teda ale šok pro jeho přátele a známý. A dokonce v jeho nekrologu, když v tom roce 2013 zemřel, tak byl popis, že to byl muž s mnoha přáteli, který byl ochotný komukoliv kdykoliv pomoci. Jako chápeš, že bys třeba pohřbila s nějakýho svého kamaráda a pak se dozvíš po 10 letech, že ten tvůj super kamarád zabil jako ženský. Že teď třeba máte ve svým okolí jako někoho, kdo jako vraží ženský. Koho prostě opláčeš, pohřbíš, máš ho za nejlepšího kamaráda a pak i... A jsi s ním ale roky kamarádka, no. Víš, jako a vůbec ti to jako... No? Bych vyvolala jeho ducha a spackovala. Na tiskové konferenci se k celé věci vyjádřila i dcera Jean Gilbert, Kimberly Wright, která teda říkala, že je strašně vděčná, že ty policajti se na to jako nevykašlali, že to nevzdali. A podle policie by teda, oni to berou tak, že vlastně nejenom uzavřou případ, ale že by to mohlo být varování pro všechny, co mají třeba v úmyslu páchat nějaký jako zločin, že pozor, pozor, my už si na vás dneska umíme přijít. A teď já jsem si ještě dohledala, jaký byl ten Harry v soukromí, no. Jo, jako popsali nějakým novinám, jo. On skončil u té pacifické železnice v roce 2010 a měl žít teda na Malém městě a tam ho měli mít lidi rádi pro jeho laskavost. Věnoval se, prosím vám, svým koníčkům, takže bacha, bavilo ho organické zahradničení, rád chodil na farmářské trhy, občas na nich i sám prodával svoje produkty, rád cestoval a chodil na dostihy. A zemřel teda v roce 2013 v Lansingu v Iově na rakovinu. Organický zahrádkář je sakra podezřelej. Takže organický zahrádkář, lomeno farmář. Lomeno milovník dostihů. A lomeno milovník taky žen. A znásilňovač. To je sakra organický zahrádkář. No by jo, ne asi. Nebo? To strašně jako to vypadá. Takhle. To zní hrozně jako, že děláš něco víc než normální zahradnice. Takhle, horší by bylo... Kdyby našli třeba nějaký tělo jako u něj na zahradě. To by, byl, to by bylo zahrádka. Organický zahradničení. Jako sousede, vám se teď mračat, to mě. Víš, jako okolo prostě, ta úroda, nic a on prostě všecko obrovský. Možná by se mohli podívat na zahrady svých sousedů. Je pravda, že u našich soused, u souseda je trávník zelenější. Čím to je? Aha, a soused ovdověl. Náhoda. A nebo ne, nebo... No počkej, ale on je fakt zahradník. A má manželku? A kdy jste ji viděli naposledy? A co jeho tchyně? Žije ještě? Ptáme se. Mám spoustu doplňujících dotazů na vašeho souseda. No dobrá, takže to byly dva případy, které se týkaly DNA. Měli díky bohu vyřešený. Rekord. Díky bohu aspoň ano. Za to. Ano. No a...
jsem se tě chtěla na něco zeptat, tam mě to vypadlo. Se můžeš zeptat potom, až se prohodíme. Tak jo, tak já jdu. Já jdu na hnusflace. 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 Tak jo. No a já mám dneska pro vás takový zajímavý příběh, protože měli jsme tu vrahy, co byli přátelé, vrahy, co byli milenci a dneska tu máme matku a syna. Takže rodinný biznis. Rodinný biznis. A pak tak ještě moc. Taky na konci si povíme, nevím, jestli se zaregistrovala, na Slovensku se teď řeší jedna velká kauza ohledně zneužívání. A já jsem to tak jenom viděla na sociálních sítích. A když jsem si pak o tom zjišťovala víc, je to šílený. Je to jako šílený. Mm-hmm. Takže to si povíme pak na konci. Dobře. Takže, prosím vás, Santé a Kenny, jo? Kenny Kimes. Tak, toto je, dámy a pánové, matka a syn. Žili celý život v obrovském luxusu, protože přítel té Santé, otec Kennyho, tak byl milionář. Ale takový ten milionář, co měl spoustu milionů, jako strejda Donald, jo? Všecko měl. Se svým manželem se setkala v roce 1970, jmenoval se teda Ken a musím říct, že jejich seznámení tak bylo hodně zajímavý, protože to proběhlo tak, že Santé si jeden den listovala v časopise a narazila na zajímavý článek, který byl právě o tom Kenovi. A psali tam něco právě o jeho biznise a jak se mu jako daří. Podle mě to nebylo nějaký celostátní nějaký časopis, ale že zrovna v tom místě toho bydliště vycházel nějaký časák, tak to přečetla a říká si, ty jsi ale pěkný a bohatý. No počkej, jo, časák, to bylo Forbes, top 100 nejbohatších Američanů a jedeš, jo, prý, nevinný článek, místní plátku, tak určitě. Takže si ho začala lustrovat, no a co zjistila, on tam dával normálně rozhovor, že je zrovna po rozvodu. Smutnej a potřebuje utěšit. Jo, a byl teda volnej. Takže volnej multimilionář, holky, co vím si přát. To je sen. Jí to přišlo jako znamení, tak se rozhodla, že ho prostě klofne. A já jsem si právě říkala, tak taky jsme někdy listovali v časopise a narazili jsme na nějakého totálního fešáka bohatýho. Říkáme si, ty brďo toho. Já jsem tenkrát taky chtěla tolik lidí, že jsem chtěla vyhledávat jejich akce, že mě to nenapadlo tam jít, jo. Ale pokud to není časopis s kriminální tematikou, tam bych si pak nevybírala. Takže, pardon, byla jak kyborg, jsem zněla. Byla jako mám se bát. Takže to, že se dneska, prosím vás, bouhla do hlavy a zadunilo to, jako když vemete plechovou tyčí, tak... Má náhoda. Takže začala zjišťovat, co má rád, jo, různý rozhovory si pouštěla, takže zjistila jeho oblíbenou barvu, co rád poslouchá za muziku, kam chodí a přetvořila se tak, aby se mu zalíbilo. A hlavně teda dbala na to, aby na první pohled působila jako nějaká bohatá dáma na úrovni, jo. Věřte tomu nebo ne, ono to vyšlo. Potkali se teda na nějaké akci, tam pak se potom začali vídat a protože on byl ten businessman po rozvodu, který měl sice prachy, ale neměl nikoho, s kým by si ty prachy užíval a měl svůj věk, tak byl samozřejmě hrozně rád za to, že má v životě zase nějakou ženskou a děje se něco hezkýho. Jenže Ken neměl ani ponětí o tom, že za tím pozlátkem, krásně upravenou ženou, se skrývá něco úplně jiného. Teďka prosím vás, co to bylo za ženskou, pro představu. Ona měla jako podle mě velký charisma, protože to tak popisují i její přátelé, i sousedi a měla takovou tu gráci, taková ta bába na úrovni, jo. A dokonce jí říkali, že vypadá jak Elizabeth Taylor. A ona, když někoho potkala, třeba cizince, tak ona, jsem Elizabeth Taylor. Jakože ona se tím netajila, že to ví, že vypadá jak Elizabeth Taylor. A hrozně ráda to poslouchala a furt to o sobě tvrdila. No a na ty lidi působila milé, ale za zavřenýma dveřma to úplně milá paní nebyla, protože doslova zneužívala svoje zaměstnance. Šlo prosím vás o to, že většinou to byli imigranti z Mexika. Ona je u sebe zaměstnala jako personál v jejím domě, takže kuchaři, zahradníci, uklízečky a podobné pozice. Ona jim naslibovala horidory. Oni byli samozřejmě nadšení, že mají zaprvé jak střechu nad hlavou, tak taky práci, jenže nakonec bylo všechno jinak. Ona je držela zavřený doma, nemohli jít sami jen tak bez dovolení na všechno, ale fakt jako na všechno se museli ptát. V podstatě i když měli hlad, tak se jí museli zeptat, jestli si z té lednice můžou něco vzít. Ženy, které u ní byly zaměstnány jako uklízečky, tak museli třeba jednu a tou samou místnost uklízet několikrát za den, i když už to tam prostě bylo vypucovaný od stropu po podlahy. Museli to několikrát za den dělat. A když se náhodou stalo, že třeba někdo z jejího doslova služebnictva v uvozovkách ji neposlouchal a udělal něco bez jeho dovolení, tak ho třeba za trest popádala žehličkou, nebo je byla vším, co jí přišlo pod ruku. A největší ironie byla v tom, že ona jim za to ani neplatila.
Takže tam fakt byli jak otroci u ní doma a měla je teda v hrsti, protože všichni byli ve státech nezákonně, takže na ně měla dobrou páku. A oni se báli. Každopádně, tady o tomhle Ken nevěděl. Jo? Začali si románek, bylo to vážný, tak si ji k sobě nastěhoval, ona si sebou dokonce mohla vzít to služebnictvo. Pardon, to je hrozná ironie, ne? To prostě, ona byla prostě otrokářka. Prostě otrokářka. Ona si je tam teda vzala, Ken nic netušil, ten si myslel, jasně, služebnictvo, jsi na ně zvyklá, vem si je do mé vily. Tak si je tam vzala. Každopádně láska jim kvetla a v roce 75 se jim narodil syn Kenny, o kterým jsem mluvila na začátku. A když už spolu má pár dítě, tak samozřejmě nastává otázka, a vezmete se, jako plánujete se třeba vzít. A tohle je hrozně zajímavý, protože i po tom, co se narodil ten syn, tak ten Ken po té svatbě vůbec netoužil. A čím dál tím víc začal mít pocit, že ta jeho partnerka jde spíš po prachách, než po té lásce. A to pak řekli i jeho přátelé, že se dokonce svěřoval s tím, že se bojí si tu ženskou vzít. Ale už tam bylo to dítě, takže nechtěl tu rodinu nějakým způsobem rozdělit, ale žil s ní dál, jo. I když teda měli peníze, tak co jsem pochopila, ona nepracovala, živil to on, tak byla hodně nenažraná a začala využívat svého malého syna ke krádežím. Protože asi ty prachy nestačily, tak začala toho malého kluka využívat. A probíhalo to tak, že ho položila do kočárku, jela do nějakého obchodu, zalezla si do kabinky, naházala hadry do toho kočárku a na ty hadry položila to dítě. A i když ti ten kočárek bude pípat, tak předpokládám, že ti sekuriták nebude vytahovat dítě z kočárku. Takhle podle mě český sekuriták by byl jako poctivý, ale ten by ti to dítě vyndal. I plinky by jim rozdělal. Ano, i plinky. Takhle ono záleží, že to dítě, máš ten kočár a ty to dítě ti z něj jako přepadává. Víš, jak to máš? Jo, to hromadu těch hadrů a to dítě na tom krabice od bot. No. Každopádně teda jednoho dne se to všechno milé Santé mělo vrátit, protože jeden z jejich v uvozovkách zaměstnanců dokázal z domu utéct. Všechno to nahlásil policii. Bylo to v roce 86, takže v tu dobu tomu Kennymu bylo 11. A musím teda říct, že on neměl chudáček vůbec šťastný život, protože i jeho život chtěla mít matka pod kontrolou, stejně jako životy těch zaměstnanců. Takže nemohl mít kamarády, nechodil do školy, on se učil doma, nemohl nikam odejít bez jeho vědomí, všechno dělali společně. Hrozně toxická ženská, strašně. Ale jak už jsem říkala, tak to na ní prasklo, jak zneužívala ten personál a nakonec skončila ve vězení a dostala 5 let. Což znamenal nádech pro toho malého kluka, protože najednou byl jenom s tím tátem a ten už se nemohl věnovat tomu té práci a musel se zajímat taky o výchovu toho syna. Ten Kenny a ten taťka si to jako hrozně užili, když byla ta mamka v tom vězení, protože začali mít hrozně hezký vztah. Ten taťka se ho snažil začlenit do kolektivu mezi děti, takže začal chodit na prestižní školu, měl kamarády, koníčky, zájmy, žili si spokojeně, cestovali, do toho měli ty peníze, takže měl všechno, na co si jenom vzpomenul, takže nádhera. Do doby, než propustili mamču. Tu nakonec pustili z vězení na konci roku 89. Ona tam byla zhruba 3 roky v tom vězení, si jenom odseděla místo 5. Jakmile se vrátila, tak nad vším zase chtěla mít kontrolu. V tu dobu, pak teda naštěstí už byl na té škole ten Kenny, tak tu školu dokončil a v roce 93 měl nastoupit na vysokou školu a podle všeho se měl strašně těšit, protože měl bydlet na kolejích mimo domov, takže se těšil, že tu matku už bude mít ze života pryč a bude si žít vlastní život. Třeba si najde v 19 konečně nějakou holku, halo. A nastaly bohužel teda trable, který nikdo nečekal. Jeho tatínek toho stejného roku zemřel. Jo. Což byla pro Santé trochu čára přes rozpočet, protože, jak už jsem říkala, oni nebyli manželé a ona neměla přístup k jeho penězům. A je měla zdědit ten syn možná, no, počkej, ne? Počkej. No. A všechno bylo psané, vlastně všechno, veškeré ty majetky byly psané na toho Kena, na toho otce. A ona neměla teda žádný peníze, protože všechno jí dával on jako v keši, nebo jí to posílal na kartu. A Gohl přišel v momentě, kdy zjistila, co je napsaný v závěti. Tak milej Ken veškerý svůj majetek a veškerý prachy tak odkázal dětem z prvního manželství. A tady ta paní s tím synem nedostali nic. Jakože ani dolar. Já nevím, jak se to stalo, podle mě netušil, že umře ten Ken a měl třeba napsanou tu závěť už třeba 20 let a jo, že to jenom jako Jako u nás v rodině se připisujou tady tyhle smlouvy podle mě každý půl rok. Takhle, my co nemáme nic, tak u nás nic nepřepisuje, ale tohle je teda no
Já si myslím, že on ho měl rád, podle mě to fakt nebyly žádný zajčí úmysly, prostě na to podle mě jenom zapomněl a nebudeš, že jo, a jim nebylo 100 a nebudeš furt přepisovat smlouvy, takže bacha na to. No, ale tím se dostáváme k tomu, že začala panikařit, protože ty bláho, já nemám nic, já nemám ani korunu, kluk je na vysoký, takže mu volala a musel se teda vrátit domů, protože neměli ani finance pak na to školní a na ten jeho život. Teď teda co teď, jo? Začali přemýšlet co a jak a nakonec se rozhodli, že udělají jeden velký podvod. Ta Santé si půjčila 280 000 dolarů, kde ručila domem, který měli ve Vegas a půjčka byla na jméno David Kasdin, nová osoba v tomto příběhu. Ten David byl muž, který ho znali, i ten zesnulý manžel ho znal, a ten David o ničem nevěděl až do té doby, než mu přišel e-mail, halo, tady máte informaci o splátkách na váš úměr úvěr za 250 000 dolarů. A teď jako, cože? Takže kontaktoval samozřejmě tu banku, šel do té banky, řekl, že si nic jako nepůjčil, že to je podvod, který byl udělaný pod jeho jménem. Ta banka ten účet zmrazila, jenže v tu dobu už všechny ty prachy byly na účtě té Santé. Jo? Což se samozřejmě zjistilo. A ta Santé se začala strašně bát, že po ní půjde ta policie. Takže kontaktovala toho Davida a říká mu, hele, jo, udělala jsem blbost, ale pojďme se nějak domluvit, uděláme ten podvod, dojedeme to jako společně, já ti z toho dám nějaký prachy. Chtěla se nějakým způsobem domluvit. Zkoušela to po dobrým, Davidovi se to asi nelíbilo, tak ho začala vydírat. Tak, teď už se přesuneme do 14. března roku 1998, jo? Mě by zajímalo, pardon, že do toho vstupuju, jak můžeš jako vydírat člověka, na kterýho to takhle jako víš? Mm-hmm. Jakože jaká musíš být symetrika a manipulátorka, že jako, jak jako vydírat? Jakože na moje jméno se tady uzavřeš nějaký, ty víš, a pak a ty jako mě budeš ještě vydírat, ty slinko. No. Halo? Prosím vás, takže 14. března 98, ten den byl na lince 911 oznámen nález mrtvého těla. Už možná tušíte, kam tím mířím. Našel ho bezdomovec v kontejneru nebo u kontejneru a policie brzy zjistila, že jde teda o Davida. Byl zastřelen ze zadu do hlavy, jeho tělo bylo v pytli a neměl na sobě boty a ty nohy měl čistý, což jako vypadalo, že byl zabit někde jinde a vrah to tělo pak přesunul k tomu kontejneru. Celá ta věc byla samozřejmě oznámena jeho rodině a ti vyšetřovatelé se snažili hlavně od jeho dětí, kteří u něj doma často bývali, a kteří už byli dospělí, to je taky důležitý říct, tak se ptali, jestli neví o tom, jestli teďka neměl třeba nějaký problémy v práci nebo se sousedama, jaký byly vztahy. A jeho dcera teda začala vyprávět celkem zajímavé věci o tom, že jejího tátu něco trápilo, že byl takovej zaražený, smutný, jak kdyby pořád mimo realitu. A dokonce, což teda já bych to asi úplně nepřešla, kdyby mi tohle řekl taťka, že si všimla toho, že před jejich domem, respektive před domem toho táty, stojí často nějaký auto. A prostě tam jenom stojí. A ona se ptá toho táty, hele taťko, před domem stojí nějaký auto, já jsem z toho nervózní, a taťka jí na to řekl, hele, prosím mě, když tady to auto bude, tak hlavně nevycházeš z domu. Ať si ani nenapadne jít k tomu autu. A to ona, tě uklidní. To bych byla, já říkala, OK, tak jasně, tak tam nepůjdu, v pohodě. Takže to je takový první vykřičník. A tak. A oba dva ty děti, obě dvě ty děti, zmínili jména Santé a Kenny. Policie se začala teda pítit, o koho jde, a přišli teda na ten podvodný úvěr, včetně toho, že ty prachy převedly na účet té Santé. A policie zjistila, že ta Santé si vytvořila falešní dokumenty, aby měla právo využít podpis toho Davida. Taková v podstatě plná moc. Jeli tedy k ním domů, respektive jeli na adresu toho domu, který byl součástí toho úvěru, který byl jako psaný, že ručila tady tím domem v Las Vegas. Jenže když tam dojeli, tak zjistili, že ten dům už jako neexistuje, protože zhořel. Prostě spálený aus tam. Nakonec teda policie zjistila, že si Santé vzala půjčku i na jméno Robin McCarran. Začali ho teda hledat. Byl to Mexikánec, který ho zaměstnávala. Nešli ho nakonec na ulici, byl to bezdomovec a řekl jim teda zajímavé věci, zaprvé o tom, jak je držela doma, a začal teda vypovídat i to, že když byl u ní doma, jako otrok, ne jako zaměstnanec, tak že tam byl i jistý muž, který se jmenuje Sean a ten pracoval jako šofér a ten Sean měl extrémně důležitou úlohu. On totiž měl dohlížet na toho Roberta a na ostatní zaměstnance, jestli dělají svoji práci dobře a hlídat je, a kdyby něco neklapalo, tak je zmlátí. Takový bodyguard,
jo, Sante. To Šona teda začali hledat, protože by se mohli dostat k tomu, kde ona s tím svým synem jsou, protože je ve Vegas spálený jako house a kde jsou oni. To Šona teda našli a ten policie všechno potvrdil a taky tvrdil to, že Kennymu prodal ruční zbraň, která by se mohla shodovat s tou zbraní, která zastřelila toho Davida. Takže se to pomaličku začínalo lepit. A nic víc teda pro ně neměl, ale slíbil jim, hele, když se mě některý z nich ozve, tak vám okamžitě volám. Jo? Policie teda začala vyslýchat svědky, přátelé, sousedy a zjistili, že oba dva, matka se synem, budou s největší pravděpodobností oba na Floridě. A to měla být teda jenom zastávka, oni nechtěli na té Floridě zůstat, ale měli v plánu letět na Bahamy, kde měl taťka peníze v daňovém ráji. Měl tam účet a měl tam nějaký penízky. Policie je ale nestihla na Floridě, protože nakonec, mě to přijde chytně, když to dokážeš, jakože oni vždycky prostě zmizli. Nakonec se přesunuli se synem do New Yorku, protože nabyli toho dojmu, že v tom New Yorku budou víc bezpečí, že je malá pravděpodobnost, že by je tam někdo hledal, jenže peníze docházely. A jednoho dne, je to tady, jednoho dne si Santé pročítala časopis. Jestli ta paní měla nějaký předplatný normálně. Začala si pročítat časopis nebo noviny a narazila tam na článek o tom, že prominentní důchodkyni, která žije v New Yorku, jmenuje se Irene, bylo jí 82 let a byla to multimilionářka, která bydlela na Upper East Side, tak zemřel její zámožný manžel. Prosím vás, ale ten Boris byl tak v keši, až se vám jako z toho chce zvracet. Jako on měl fakt jako až moc peněz. Jo? Takže, a byl takový prominent, že se o tom jako psalo, že pán umřel. No a byl tam rozhovor s ní a ona zjistila, že má obrovskou rezidenci, kde pronajímá luxusní byty a říká si, wow. Ta by nás mohla ubytovat. Ta by nás mohla ubytovat a žárovička se rozsvítila a začali jednat. Kenny šel teda přímo do té rezidence, že si pronajme byt. Ten byt stál na měsíc $6,000. Takže za lidovku. A měl to dělat tak, že přijde za tou babu a říct, ahoj babi. Čo babi. Já jsem tvůj vnuk. Dej mi byt. Ty brdo. Víš, jako ještě to hrát vlastně, že? Já jsem tvůj ztracený vnuk. Jo, jsem ztracený vnuk. Takže tam přišel a že se chce nastěhovat do té rezidence pod jménem Mandy Guerin. Takže si vymyslel novou identitu. No a ta paní mu říká, že potřebuje samozřejmě ID, jako občanku. A oni v té Americe mají něco, jako kdyby přiložila bych to jako kreditní skóre, což znamená, že když tady třeba u nás bude žádat auto na leasing nebo nějaký úvěry, tak si tě projedou databázi, jestli nedlužíš a podobné věci, ale v té Americe to jde ještě úplně do detailu, že tam hlídají i, jestli jsi v minusu na kartě a pořádně mají o tobě přehled. A ona tohle potřebovala, protože 6000 měsíčně není málo. Není to málo. A on jí řekl, hele, jasně, já ti to kreditní skóre jako doložím v klidu, jo? Bába mu to dala. Bez IDčka, bez kreditního skóre mu ten jako byt teda dala, ale on jí dal v keši 6000, takže si myslím, že byla v klidu. A podle mě to byla hodná paní. O pár dní později se tam nastěhovala jeho matka, Sante, ale ne jako matka, ale vydávala se za Evu, za jeho asistentku. Takže oni z něj udělali jako pro... ale to by mě bavilo, jako promiň, ale mě by bavilo teda bez těch vražd, jo, ale hrát taky o toho strašného pracháče. Jo. Víš, jako že by někdo dělal toho mýho asistenta, já bych prostě jenom chodila a jenom bych prostě takhle rozdávala, jako jsem prostě bohatá, jmenovala bych se To bys byla... Byla Carmen. Jaký? Carmen nebyla moc španělsky. Jakože víš, bych byla jako... No, tak nějaký jméno bych si vymyslela. Lucinda. No tak to je od Lucie, tak to je takový neprostřelný. No takže se tam rozstěhovala, tady Eva, asistentka, a jejich plán zněl jasně. Zbavit se Irene, ukradnout její identitu a dostat se k jejím penězům a pak teda dá někam do světa. Každopádně Irene tam začalo něco smrdět tady na těch nájemnicích, protože kreditní skóre... nedodal ani to IDčko, chodila za ním každý den a on vždycky takový to, jasně, já ti to dodám, já jsem na to zapomněl, už to bude. A začala si třeba všímat, že, protože tam byly všude kamerové systémy a on se, to musel být jako hrozně vtipně na té kameře, když se na to díváš, ale on se jako kdyby vyhýbal těm kamerovým systémům, takže chodil jako podél zdí a zakrýval se jako obličej. Což není vůbec jako podezřelý chování. Že když máš sousedce plací podél zdi, aby nebylo vidět na kameře. Ale že jsem kšeltovku a kapuci. To je prostě hrozně vtipný. A ta Irene, že to byla stará paní, že 82 let, tak začala mít trošičku obavy a řekla o tom svým kamarádům, kteří ji poradili, ať je vyhodí. Jo, ať se s tím nepáře. Tak je 5. července vyhodila.
No a právě v tuto dobu, kdy je vyhodili z té rezidence, tak Santa kontaktovala Shona, což byl ten pán, který tenkrát slíbil policii, hele, když se mě ozvou, dám vám vědět. A stalo se to. Ona mu volala a prosila ho s tím, aby dojel do New Yorku a pracoval pro ní jako domovník v luxusní rezidenci, kterou právě koupila. A já, cože? Řekla mu do telefonu, aby si sebou vzal svoje hračky, což v překladu znamená, vem si sebou zbraně, Shone. Bude to velký. To byl taký, a ty, cože? A Shone, cože? A ona na to, cože? Všichni, cože? Tak kdo tu rezidenci koupil? Takže Shone to samozřejmě nahlásil na policii. A policie okamžitě začala jednat a provedli to teda tak, že vyslali toho Shona do toho New Yorku, kde se Santa s tím Kenem, kde se měl Sean s těma dvouma setkat v hotelu. A ten hotel byl napíchlej na odposlechy, byly tam všude kamery, byly tam policajti v civilu a k večeru se teda opravdu sešli a tam je zabásli. Jo, zhruba... Moment, to otočím papír. Zhruba ve stejnou dobu, kdy probíhala tady ta akce v tom hotelu, tak na policii oznámili lidi z té rezidence Irene zmizení té Irene. A já jsem si právě říkala, a tak to přece muselo být jako hrozný fofer, jako jak si všimneš, že prostě ta tvoje domovnice a ta majitelka té rezidence zmizí. Tak prosím vás, ona byla fakt důchodkyně už a bála se chodit do města sama a vždycky chodila s někým a na tu rezidenci si fakt jako dohlížela a pokud musela někam pracovně odjet, tak dala nějakýho člověka, který za ní tu práci převzal a ona zmizela prostě. Prostě zmizela, takže to tam řešili a nakonec si řekli, hele, nahlásíme to, jistota je jistota. No a policii řekli ti obyvatelé toho komplexu, ať se podívají do bytu 1B, což byl byt našeho senátora s maminkou. Měli teda policie informace takový, že ten byt byl psaný na Mannyho, ale oni nevěděli, že to je ten Kenny. Takže policie v New Yorku řeší případ ztracené důchodkyně a je tam podezřelý nějaký Manny a druhá policie v New Yorku zatkli Kennyho, o kterým neví, že to je ten Manny. Prostě úplně zamokaný. Chápeme. Další den si toho samozřejmě všimli novináři, velká akce, protože ten její manžel byl evidentně jako známý v tom New Yorku, takže o tom začali psát a začali se ozývat svědci. Byl dokonce vytvořený identikit toho Mannyho z toho bytu 1B a jeden z federálních agentů, který byl právě při tom zatýkání a podílel se na tom případu té matky s tím synem, tak si říká, moment, a není to ten týpek, kterýho jsme zatýkali před pár dnama. Tak samozřejmě, že to byl ten stejný člověk. Policie našla dokonce i auto, který patřilo mamince se senátorem. V tom autě našli, a teď pozor, jo, tři zbraně. Taky tam byly černý pytle, rohypnol, 22 tisíc dolarů hotovosti a stovky jako poznámek. Takový ty, když si představíte ty žlutý papírky, jak je vždycky odlepíš a nalepíš si na lednici, tak ty tam byly. A já nevím, proč, ale ta Santa si tam jako psala, aby na něco nezapomněla, ale byly tam třeba informace ohledně jako vraždy toho Davida, tam toho borce, na kterého si vzala tu půjčku a byl tam třeba napsaný zabít DK. Jakože takový, bys nezapomněla, jo, prosím tě. Taky tam byly falšovaný dokumenty, které jim dávaly plnou moc na jméno Irene. Jackpot. V tu dobu je teda Kenny a Santa ve vazbě. Jo, jsou tam oba. O pár týdnů později ti kriminalisti z LA, kde se vyšetřovala vražda toho Davida, tak se spojili s tou newyorskou policií a chtěli prostě dotáhnout vraždu toho Davida do konce. Ale neměli to vůbec jednoduchý, protože měli teda skvělý motiv, ale neměli dostatek důkazů, neměli tu zbraň, kterou to bylo provedený, neměli prostě nic. A nakonec se opět spojili s Seanem, ten pán, víme, Sean, který mu volala z toho New Yorku. A on teda šel k výslechu a řekl toto, jo, jak to probíhalo v den Davidové smrti. Prý mu Kenny ráno zavolal, že potřebuje s něčím pomoct, takže ho vyzvedne. A ten Sean, OK, tak fajn. Jeli v autě, jeli k domu Davida. Ten Kenny mu řekl, hele, počkej v autě, já si něco vyřídím. Šel do toho domu a slyšel výstřel. Načež se teda Sean zvedl, šel dovnitř a v domě, konkrétně to bylo teda v kuchyni, tak uviděl ležet mrtvého Davida, který byl zastřelený. Tu mrtvolu pak naložili do auta, ne do svýho, ale naložili ho do auta toho Davida a tím autem odjeli směrem k letišti, pak to tělo vyhodili, auto tam nechali a zbraň hodili do kanálu.
Tady potom, co jim řekl ten Sean, tak policie provedla u Davida doma ten luminol test, to je takový to, jak tou reakcí vidíš, když zhasneš, a to říkám hodně laicky, a pak na to svítíš tím světílkem, tak vidíš, kde byly ty stopy krve. Celá kuchyně byla totálka od krve, jakože ale totálka. 16. prosince roku 1998 je Kenny a Santé u soudu a čelí 84 obvinění, včetně vraždy Irene. Toto je jeden soud, jo, tady se řešila ta Irene. 18. května byli nakonec roku 2000, byli nakonec odsouzeni ve všech bodech obžaloby, dohromady dostali nějakých 250 let za mřížemi. A v LA pořád nebyla uzavřena ta vražda toho Davida. To se pořád řešilo a moc tomu teda nepomohl milý Kenny, který v roce 2000, v říjnu konkrétně, dělal interview pro jednu televizi a trošku to nedal, protože on lpěl na tom, že chce být s tou mámou ve vězení, že chce být ve stejném vězení. A on dělal rozhovor s tou reportérkou a během toho rozhovoru si všiml, že je na stole položený pero, ale takový to starý pero s tou ostrou, jak do toho namáčíš ten inkoust. On vzal tu propisku a vzal tu reportérku jako rukojmí. A začal vyhrožovat s tím, že jí jako probodne krk, pokud nebude máma ve stejném vězení jak on. Prosím vás, zhruba 4 hodiny tu holku držel pod krkem. Až po těch 4 hodinách ho teda přemohli. A v roce 2004 začal konečně teda, to byla taková vložka, jo, kulturní. A v roce 2004 začal teda už soud ohledně vraždy toho Davida. A nastal prosím vás problém, protože Sean prostě zmizel. Sean se nedostavil, Sean nekomunikoval, to je ten hlavní korunní svědek, který to všechno jako zažil, tak Sean jako nekomunikoval, teď ta policie byla úplně vystresovaná, protože říkali, to je člověk, který by nám ten případ mohl pomoct uzavřít, nicméně se asi v Kennymu hlo svědomí a rozhodl se, že teda bude vypovídat a taky, že bude svědčit proti své matce za předpokladu, že nikdo z nich nedostane trest smrti, ani mamka, ani on. Ke všemu se teda přiznal, motiv byl ten, že David chtěl udat jeho mámu za to, že si vzala půjčku na jeho jméno. A pak samozřejmě nastávala teda otázka, co ta Irene, protože její tělo se nikdy nenašlo, ona prostě jenom zmizela. Tak i k tomu se vyjádřil, že prý to bylo tak, že už věděli, že je chce vyhodit, tak si počkali a jak jsou na dveřích v bytech takový ty kukátka, kde můžeš vidět ven, tak přesto sledovali, kdy bude na chodbě, přepadli, starýho člověka není těžký přepadnout, přepadli. Kenny uškrtil, naložili do auta v pytli a její tělo zahodili ke kontejneru někam u lesa a o to tělo se nejspíš teda postarala pak už zvěř. Nakonec teda i za vraždu Davida Kenny dostal doživotí a Santé taky a ona teda byla jako hrozně vtipná v tom, že byla strašně hysterická a měla furt potřebu se jako obhajovat tím, že nic neudělala, že za nic nemůže. A vyhledávala neustále nějaký novináře a televizní show, kam chtěla chodit nebo dávat pro ně rozhovory. A už i ten soudce při tom soudu, že mu doply nervy, ano, mají zakázal mluvit. Říká, vy už neříkejte nic, já už nemůžu. Takže měla zakázaný u toho soudu mluvit. A jsou i nějaký rozhovory, najdete s ní na tom na YouTube, kde právě vypovídá a dává nějaký rozhovor. Je fakt strašná drama queen, jako strašná. Že ani tady v té cílové čáře nedokázala teda uznat, halo, už máš tady na kroku 300 let teda, tak už to můžeš přiznat. Ne, prosím vás, ona to furt takhle držela. Nakonec zemřela v roce 2014 ve vězení. A jestli by vás tady ten případ zajímal, tak je i film z roku 2001 Like Mother, Like Son a potom je i z roku 2006 film Little Thing Called Murder z roku 2006. Já jsem žádný z nich neviděla, ale je to podle mě zajímavé téma. No to jsme tady snad ještě neměli, ne? Mám oni asi dokonce na... je přezdívali jakože Bonnie a Clyde. Ale neměli jsme tady ještě mámu asi neměli, na vej. Neměli. Já myslím si, že ne. Teda měli jsme tady už kde co, jo. Kamarády, kde milence. Co? Ale mámu asi na to ještě ne. Takže. Mimochodem, prosím vás, když jsme u té mámy, já jsem to slíbila. Protože já jsem tady naprášala to moji mámu, že nemím mluvit. Gondolence. Že? Gondolence, víme všichni. Kdo neví, pusťte si starší díl. A moje máma se ten díl poslechla. Přišla mi zpráva, jestli mi teda sdělala na Instagramu, a, že slyšela ten díl a napsala mi, vydědím tě, ty čůzo.
Dobrý je, že já už podle mě jsem dávno vyděděla, takže já se všeho vzdávám, nebojte se, budu práskat na mámu dál, já se obětuju ve jménu všech zločinožroutů, vy se mi pak na nějaký věno složíte, každý dáte korunu, jako v klubu Nováku, ale co chci říct, tak asi dva dny na to, co slyšela, tak mi posílá fotku, že pekla velikonočního beránka a říká, tohle těm lidem řekni, že jsem upekla hezkého velikonočního beránka. Takže já vám teď říkám zpětně, že moje máma upekla hezkého velikonočního beránka. A povedlo se. Povedlo se, já ho nejedla, ale na fotce vypadala dobře. Já tam teď pojedu po hrozně dlouhé době, předpokládám, že to ještě schytám, jo. Ale mám pro vás další slovo mojí mámy. No. Po kondolenci. Když jdete na sportovní utkání, to bylo tuším nějaký mistrovství světa ve fotbale a fandilo se na vovuzely, no, na ty trubky otravný. Tak moje máma říká, vemuzela. A co to ještě, ona není práská moje ségra, já už jsem mi zaukolovala, že dáme hlavy dohromady a dáme dohromady máme slovy. Vemuzela. Vemuzela. A podle mě ještě vemzuela. Takže moje máma prostě takhle... A Venezuela je předpokládám vůzela. Venezuela, no těžko, já jí řeknu, mami, řekni Venezuela. Víš, to je taky to, jak jsou ty říkanky to, Mařenko, řekni, že... Nebo, řeknu, řeknu, byste se mi no, řektali. Tak já řeknu, mami. Řekni vůzela. Řekni vůzela. Ale to je hezký. Já to dám dohromady. Je to si v každém díle tady tohle. Dobře, uděláme si rubriku, co moje máma neumí. Ale beránky umíte. Jo, beránky umí, je perfektní. To je důležitý. Tak. A já jsem právě doufala, že to nikdy neuslyší, protože ona nás fakt jako moc neposlouchala. Byla jsem velice překvapená a přišla ta zpráva, já tě vydědím, ty čuzo. A just to slyšela. A já to dávala na Instagram a psala mi nějaká slyšná, ona tě říká čuzo a já, no tak, když mě vydědí, tak už je to jedno, viď? Tak už je to jedno. Takže příštím díle bude zase další slovo, co moje máma neumí. Na to se těšíme, na tak. To se těšíme. A my jsme si slíbili ty updaty. A ještě tady máme za tvůj příběh, ano. Tak počkej, tak dáme kalendář, pojďme ano. Dát kalendář. Ať teda máme tady poslední. Měsíc prosinec. Ano, poslední měsíc, čili prosinec v policejním kalendáři nevyřešených případů. Takhle, máš to dneska trošku těžší, bych řekla já. Jako taky tě to... Tady je totiž, prosím vás, muž, který má hodně zajímavý křestní jméno a nikdy jsem ho neviděla. Já vám řeknu... Já bych to přečetla jako Věčeslav. Píše se to Václav a Pavlovši. Pavlovši. Asi. Pavlovši asi, tak no. Já ho rovnou přečtu. Hmm? Takže řekni jeho jméno. Věčeslav Pavlovši. Uh-huh. Dne 3. prosince 2013 došlo v Záběhlících na Praze 10 k vraždě občana Lotyšska. Uh-huh. Pachateli jsou dva občané Moldavska, kteří poškozenému způsobili rozsáhlá poranění, na jejich následcích zemřel. První z pachatelů již byl odsouzen pravomocným rozsudkem, avšak muž na fotografii níže, pan Pavlovši, se do současné doby skrývá a mohl by se pohybovat na území České republiky pod jinou identitou. Je, prosím vás, ročník 1985. Asi tak to ukážeme? Počkej. Já se nakloním, kdo kouká na YouTube, jo. This is it. Tak a já teda pokračuju, mám tady nález těla pohřešované ženy v řece. Řeka Nežárka v jeho českém kraji nejprve protéká Jindřichovým Hradcem. Zde byla v sobotu dne 20. prosince 2008 kolem 2. hodiny ráno naposledy spatřena naživu žena ve věku 31 let. Účastnila se zde podnikového večírku. Mapka znázorňuje lokalitu posledního známého pohybu před pohřešováním. Tělo této ženy bylo dne 1. března 2009, to jsou 4 měsíce, 3, a nalezeno bez známek života. Poškozená zemřela násilnou smrtí. V místě nálezu se Nežárka klikatí hustě zalesněnou krajinou v okrese Tábor. Odsud je to do Jindřichova Hradce přibližně 25 kilometrů. Člověk se v této lokalitě musí dobře vyznat, aby ve změti cest našel takové odlehlé místo. Teda. Že to mohl být někdo místní. Zajímavý teda. Informace můžete na kalendáři zavináč PCR jako policie České republiky .cz. A teď si dáme updaty. Tak, kdo začne? Tak začni ty. Tak já začnu. Tak počkej. Ty to máš tady hezké na papíře připravený, já si to připravím. Tak, já mám pro vás update dobře. V příběhu Josefa Fritzla. Tohle jméno dobře znáte, Barča ho tady zpracovávala. Kdo nezná, což si myslím, že se asi nestalo, ale trošku je to házení perel na stěnu, ale řeknu to. Fritzl byl teda odsouzen v roce 2009 za zločin, který teda myslím si, že otřásl nejenom Rakouskem, ale celým světem, všichni ho jako znají. Ukázalo se totiž, že v roce 1984 ve sklepě svého domu v Amstettenu
uvěznil svoji dceru Elizabeth, který byl 18 v té době a sexuálně ji zneužíval už od 11 let. Drželi tam teda za strašných podmínek 23 let. Co je na tom nejhorší, nebo prostě no celý je to strašný samozřejmě, ale opakovaně znásilňoval, splodil s ní 7 dětí, z nichž jedno zemřelo. On jí přenutil napsat nějaký ten dopis, ano, kde oznámila odchod z domova a on řekl, že snad to odešla k nějaký sektě nebo něco takového. No ona pak myslím ty dopisy, ona ty dopisy pravidelně jako kdyby posílala, jo, posílala a jasně. Dokonce oni ty děti vychovávali jako oni s tou jeho ženou, že ona tam ty děti jako nechala. Před, jako kdyby před dveřma. No a tam se to provalilo v dubnu 2008 potom, co nejstarší z těch vězněných dětí, který měl s tou dcerou, 19-letá holčina Kerstin, měla opadnout do bezvědomí a on teda svolil s odvozem do nemocnice, jo. Tak se to provalilo. V roce 2009 byl teda uznán vinným ze všech těch trestných činů a prosím vás, no těch činů teda bylo hrozně moc, každopádně. Teď podstatná věc, rakouský soud tento týden souhlasil s přemístěním Josefa Fritzla z věznice s uzavřeným psychiatrickým oddělením, kde se teda odpikává doživotní trest, a do jiného vězení, kde bude mírnější ostraha. To znamená, že Josef Fritzl si může zažádat v roce 2023 o podmínečné propuštění. Tak to snad ne. O tom přemístění se rozhodlo už v listopadu, ale oni se odvolávali, takže to nebylo úplně jako pravomocně potvrzený. Teď už je a on si může zažádat o to podmínečné propuštění nejdřív po 15 letech, což bude právě příští rok. Jako nechce mi někdo tvrdit, že tento člověk by mohl opět chodit po světě? No, tak hlavně to asi nemá úplně v hlavě v pořádku, ne? Jakože to se asi nezmění, tohleto. To není, že v afektu zabil svoji ženu. Já přemýšlím, jestli jsem tady někde měla. Je mu 7,80. No, on je hlavně, já když si řekla toho jméno, já jsem si bavila ten ksicht nechutnej, to je prostě... No, to myslím si, že ten voliči poznáme úplně všichni na první dobrou. Strašný, strašný. Takže to jen tak jako, úplně mě to dneska jako praštilo do očí a říkám si, no ty bláho, jakože... Teď ten člověk by neměl vůbec mít právo ani zvednout ruku. Kanč pás. No. To je teda něco. A ty máš teda update? Prosím vás, to není update, ale pardon. Narazila jsem na jednu jako zajímavou věc, nebo zajímavou, spíš velkou kauzu, která se řeší na Slovensku a je to podle mě obrovská věc, která se tam teďka řeší, dokonce někteří to nazývají tak, že jde o největší kauzu sexuálního zneužívání na ženách a dívkách, co se kdy na Slovensku řešila. A podle mě tomu taky hodně pomohla, ale pomohla to i jako zmedializovat zpěvačka Sima Hegerová, se tuším jmenuje celým jménem, která právě o tom promluvila. Klidně si, já tady nebudu asi všechno jak popisovat, protože ono je to jako zamotaný, ve zkratce, chlápek, modelingová agentura, jo, teď tam byly různé i podvody finanční do toho zneužívání těch dívek. Měl mít na pomoc dokonce i svoji manželku, která byla jeho komplic, úplně jsem si vzpomněla na Epsteina. A teď se to prostě řeší. No a obrovský problém je ten, že se přihlásilo se minimálně 25 dívek. Jo, on je obžalovaný ze 44 skutků sexuálního zneužívání, znásilnění a jiných na 25 obětech. A takže byl vzat do vazby a najednou vyšlo teda najevo, že ho jako propustila, že je vyšetřován na svobodě, což samozřejmě všechny ty holky strašně znervózněly, protože nechceš, aby se tohle dělo a v podstatě nikdo nechápe, za jakých okolností vůbec toho člověka mohli pustit ven, takže to teďka obrovský téma. Ale chci právě říct, že to je jedna investigativní novinářka, která dělá i pro televizi Markýza, já ji sleduju na Instagramu a ona je teda skvělá v tom, že cokoliv se kde šustne, tak ona tam jede, ale holka se toho jako nebojí. Jako ať šlo o slečnu Plačkovou s drogama, ona jela před barák, ať šlo o nějaký zneužívání nebo nějaký vraždy, ona jede a dokonce i konfrontuje přímo i toho obžalovaného, že fakt se toho nebojí. A jmenuje se teda Kristýna Kovešová a ona udělala rozhovor právě s tou Simou, s tou zpěvačkou a já jsem to dneska poslouchala a musím říct, že to byl vlastně hrozně pro mě obohacující jako rozhovor a pokud třeba máte ve svém okolí někoho, kdo řeší tady tohle téma, že nedej bože byl obětí něčeho takového i x let zpátky, tak
Já si myslím, že já jako holka, které by se tohle stalo a slyšela tady ten rozhovor a slyšela, co ta Simona tam říká, tak by mě to vlastně strašně nabudilo jít s tím ven a řešit to a nenechat si to pro sebe, protože a oni tam přesně odpovídali i na otázky, protože samozřejmě se najdou takový ti chytráci, klasika. A proč to neřekla tenkrát? A co rodiče? A to na tebe mamka nepoznala, tak to jsou asi špatní rodiče. A ta Sima všechno vlastně říká, co má hlavu a patu a dává vám to smysl a pak si řeknete, ty bláho, to je tak strašně promyšlený, jak to tam všechno fungovalo. A myslím si, že třeba to může, kdyby jedné holce jako pomoct a nemotivovat ji k tomu, aby s tím šla ven, dělá tam rozhovory třeba i s více, což je jako hrozný, tam pak je zneužívání knězem, jako úplně nesmysly, ale jsou to výpovědi těch holek a jsou strašně statečný a děkuju za takovou práci, no. To mě připomíná, můžeš mě prosím otevřít, protože na můj mobil zase točíme jenom Instagram. Mm-hmm. A zkus tam dát vyhledat. Někdo mi totiž posílal shodou okolností Instagramový profil a já právě nevím, jestli si pamatuju správně ten název Nahlaš to. Zkus dát jako vyhledat Nahlaš to. A je to právě o takovýchhle věcech. A oni tam řeší tady ty momenty, jakože a proč tak pozdě, a co ti tak trvalo, a teď to byl tvůj přítel. A já nevím... Já nevím, jestli to bylo Nahlaš to. Já si myslím, že vy budete vědět určitě, ale kdybychom to... Víte co, my vám ho nazdílíme na Instagram, ale já myslím, že Nahlaš... Ale já mám pocit, že jsem to viděla u někoho. A oni mají jako podtitul, proč to nenahlásila a je to právě věnovaný obětem jakýhokoliv jako násilí a hrozně se mi líbí ten nápad, kdy ta komunita, stejně jako my zločinožrouti fungujeme jako komunita, tak oni mají komunitu, kdy strašně pomáhá to sdílení, jako trápení a ta pomoc a tak dál. A slibuju, že to najdu a hodím to na Instagram. To bylo super, no. Jo, takže a fakt to jako tohle to doporučuju a vlastně pro mě, já jsem to dneska poslouchala a byla jsem z toho hrozně jako zaražená vlastně jak ta holka, i když to je, nevím, ta Simona, to je třeba před 10 lety, kdy se to stalo, jí bylo tuším 14, že se to táhlo od 14 do 17, ona je stará jak já teďka a teď o tom mluví a jako vidíte, jak je jako statečná, že o tom dokáže mluvit, ale jsou tam prostě ty momenty, kdy vidíš, že by se nejradši jako sesypala a rozbrečela a je to prostě 10 let a přesně tam vypráví, že jsou tam prostě pak nějaký věci, že ty se přesto jako kdyby přeneseš a pak říká, stačí prostě vůně jídla, který bylo zrovna ten den v té kuchyni, který si vařil a mě se vybaví to trauma. Je to prostě hrozný a tento rozhovor byl skvělý, takže jsem to chtěla říct. O té kauze se asi není potřeba nějak zmiňovat, hlavně to ještě není vyřešený, takže, ale všechno sledujeme pro vás. Tak, vy se nám opatrujte, zůstaňte na svobodě a naživu a mějte se krásně. Posílám polibek. Musíš, aby to bylo slyšet, že lidé, co tě nevidí, tak to posílá polibek. Tak, pa, pa, pa. Pa, pa.